na teď, děkuju. Mám to nemoc vidět, ale čau. Já jsem David. Scháním práci, takže jsem si udělal lightbook. Teď jsem tady na telefonu sestavil tady tu můj prezentaci. Takže tady odkaz na mý LinkedIn, který je můj e-mail. Studoval jsem pět čůd. Bakaláře jenom, to jsem to vzdal radši už. Co jsem dělal, tak hlavně Linux, nějakou automatizaci, co dělám hlavně v Ansible, snažím se dělat plno věcí v Dockeru, něco jsem nějakou CICD, jsem dělal GitLabu, mám rád vlastně Python, administroval jsem prostě pro různý věci, korporátní prostředí a podobně. Děkuji. A co bych chtěl dělat, tak chtěl bych dělat něco DevOps related. Kdybych do toho zapal nějaký backend v Pythonu, nejvíc by to bylo nějaký moderní cloudový jako hračičky, třeba Kubernetes a tak. Samozřejmě mám rád continuous integration a deployment. Pracoval jsem v IT rok asi a dlouho pracuji zhruba rok v Divi.cz, což je ta hlavě média. A jsem musel tam teď už dostat. Kdybyste měli nějakou jako zajímavou věc, tak si to dát poslechnu a případně na začátku tam byl na mě kontakt, tak klidně i do mailu, nebo co se děte na moje CV, Johanny Katrinu. Díky.